V rámci ukázky tohoto umění uvidíme část možného tréninku dětí, včetně možných útoků a provedení technik proti těmto útokům. Budžinka, černý. Tak, já mám pro vás spoustu informací, abyste věděli, co všechno vlastně můžeme sledovat, co toto aikido je. Tak jedná se o japonské bojové umění. Jehož vznik můžeme datovat někam do 40. let minulého století. Tak prý můžu komentovat, nebudu je rušit. Může se stát, že jde o relativně mladé bojové umění, ale jeho zakladatel při svém studiu vycházel ze starých stylů a škol různých japonských bojových umění. Hlavní filozofií aikida nebo aikido obecně můžeme vyhodnotit jako jakousi cestu člověka v harmonickém soužití s přírodou. To nám vlastně dává spojení těchto tří japonských slov ai, čili harmonie nebo soulad, ki, vnitřní energie, a do, což je cesta. Tak my sledujeme ukázku, která se skládá z různých dílčích částí. Viděli jsme úklonu mezi cvičenci a učitelem. Vidíme nácviky pádů, nácviky útoků, například na hlavu, na ruce, nebo útok ve spojení s vlastní technikou, a to jak se zbraní, s bojovou tyčí jo, dřevěným mečem, neboli ten meč se jmenuje poken, anebo s dýkou, které se říká tanto, anebo i bez zbraně. To všechno tady předvádí tito malí, ale i větší cvičenci. Možná vás zajímá, jak se vůbec takovéhle umění dostalo sem k nám. Nemyslím teď do Tachova, ale vůbec do naší republiky. Tak aikido mělo do Československa velmi složitou a trnitou cestu. Dostalo se k nám díky zapáleným jedincům, a to někdy na počátku 80. let minulého století. Největšího rozmachu se aikido dočkalo u nás ale až po revoluci v 90. letech minulého století, kdy začaly vznikat jednotlivé oddíly, které se pak začaly sdružovat do různých asociací nebo do různých federací. A takovou vlastně cestu si prošel i oddíl aikido tady v Tachově, který právě sledujeme. A tento oddíl už několik let úzce spolupracuje také se sousedními bavorskými oddíly. Protože
protože se nejedná o soutěžní odvětví, jako je třeba judo, tak se můžeme s aikidem setkat například v tělocvičnách, S judem taky. v tělocvičnách pro cvičence. Ti cvičenci jsou, nebo říkají si dojo, nebo na různých veřejných vystoupení. Například právě zde dneska tady na Tachovském stadionu. Musíme si aikidoka. No. Tak zatleskáme malým cvičencům. Nikde tomu nerozumíš. Okay. No. Byla si improvizace. Možná vás zajímá, proč se s aikidem nesetkáváme na soutěžích. Je to zejména proto, že základem je vlastně vzájemná komunikace. Základem jednání každého jedince, který se aikidu věnuje, je vzájemná komunikace, to znamená mluvené slovo. Oni si povídají opravdu, vy to možná neslyšíte na tribuny, ale oni si opravdu mezi sebou povídají. Pokud ale potom ta vzájemná komunikace selže a hrozí, že dojde k nějakému fyzickému napadení, tak a to napadení potom opravdu k němu dojde, tak přichází útok. Co to bylo? Dochází k jednomu z hlavních principů aikida, čímž je využití energie protivníka pro vlastní provedení techniky a ke zmenšení následků toho útoku a eliminaci toho útoku. Využívají se při něm základní geometrické tvary pro pohyb, jako je kruh, trojúhelník nebo čtverec. Protože cvičenec aikida většinou čeká na útok a sám útok nezačíná, není z tohoto důvodu právě aikido možné zařadit mezi sportovní odvětví, které očekává vítěze. Potlesk. Tak co můžeme říct závěrem po této ukázce? Jste-li o sobě přesvědčení, že jste schopni udělat kotrmelec dopředu i dozadu, ať jste v jakémkoliv věku, tak jste tady v klubu Aikido v Tachově vítáni. A nebo v jakémkoliv jiném klubu, který se věnuje Aikidu. Ne, to ještě ne. Bude vlastně. Tak, ukázka ještě nekončí. Když vám řeknu slovo